Já začnu tím, že včera večer, u, jsem se snažila odpovědět na moji otázku mého manžela, o čem vlastně ta přednáška bude. A asi po dvou minutách mi řekl, no to bude nuda, chudáci poslouchající. Takže se všem předem omlouvám, budu se snažit vaše, dílku vašeho utrpení e, minimalizovat. Takže, jak jsem bylo řečeno, jmenuji se Rymar Vološinová, jsem z výzkumného hospodářského a dnes bych vám chtěla představit výsledek našeho řešitelského týmu z balíčku 1C specializovaného na potravinové odpady a tím je metodika pro měření množství a analýzy složení potravinových odpadů. Proč tuto metodiku jsme vlastně vytvořili? Jak asi víte, tak problematika potravinových odpadů je jednou z nejvýznamnějších globálních výzev společnosti a to nejen na úrovni států, ale i Evropské unie i organizace spojených národů. A to s tím důvodem je, že statistikou FAO bylo řečeno, že až jedna třetina všech vyprodukovaných potravin se pro potravinovém řetězci prostě ztratí bez nějakého využití. Aby se minimalizovali tyto potravinové odpady, tak se vlastně sleduje, v jakých fázích potravinové řetězce se ztrácejí. Víme, že v rozvojových státech tímto ztrátám dochází v těch prvotních fázích, to znamená při sklizni, při distribuci. A v těch průmyslově vyspělých státech, tam to je spíš koncové fázi, v té obchodě a domácnostech. Aby se tomu tomu problému nějakým způsobem jsme se postavili jako celé lidstvo, tak OSN vydala tzv. globální strategii agendy 2030 se 17 cíly, kam potravinové odpady vlastně spadají pod cíl SDG 12 a konkrétně pod cíl 12.3, 12 snižování potravinových ztrát a pitvání potravinami. Cílem tohoto podcíle je do roku 2030 snížit produkci potravinových odpadů o 50 S tímto cílem se vlastně stotožnila i Evropská unie v roce 2018 přijala k monitorovací rámec oběma hospodářství, kde za, za jako i tento problematiku těch potravených odpadů a konkrétně směrnicí 851 pobízí po členské státy, aby přijali opatření k omezení potravinového odpadu a snížení jeho množství o těch 50%, takže vlastně je ve shodě s tou agendou 2030. No a abychom věděli, jak ty opatření budou efektivní, tak a mohli jsme se porovnávat vlastně ty s dalšími státy, tak se byla v rámci směrnici o odpadech daná povinnost. Každoročně hlásit z nich potravinových odpadů před referenčním rokem je rok 2020. A aby ta metodika nebo ten způsob toho hlášení a sběru od dat byla jednotná, tak komise vydala dvě rozhodnutí. Tím prvním rozhodnutím je to rozhodnutí 1597, já nebudu ten název číst celý, nicméně toto rozhodnutí ukládá nebo dává návod, jak postupovat a jak zavést pro jednotlivé státy vlastní metodiky a vlastně v, ukládá způsob sběru dat, kvalitu těch dat, příloze dvě říká, že má si být ve všech fázích potraveného řetězce. I ty fáze jednotlivé definuje, to znamená prvovýroba, pak zpracování, distribuce a pak je maloobchod a domácnosti. A, a, vlastně ten sběr těch dát pro jednotlivé fáze potravinového řetězce se ještě dále řídí či činností účinností na cetech producentů, takže nám pomáhá rozstřídit ty odpady i podle těch producentů. No a tím druhým rozhodnutím je prováděcí rozhodnutí číslo 2000, které vlastně stanoví ten formát, ten konečný formát toho vykazování do, pro Evropskou unii. V součástí těch rozhodnutí je i navržená měření. Přímá měření jsou pro všechny fáze potravinového řetězce doporučována. Metoda hmotnostní bilance je spíše po ty prvotní fáze. Analýza složení odpadu pro ty koncové. Pokud máte nedostatek dát v těch prvotních fázích, tak jsou doporučovány doplňující způsoby, to znamená pomocí dotazníků, rozhovorů a dalších do počítávacích koeficientů a analýz odpadu. My jsme se my jsme se poslušně drželi té metodiky a vlastně jsme tom, tento manuál vlastně vzali a první, co jsme vlastně při těch získávání dat, jsme zjistili, že musíme si sednotit terminologii. Potravinové odpady jsou vlastně v rámci směrnice o odpadech zahrnuty mezi biologicky rozložitelné odpady a na řízení Evropského parlamentu 178 jenom říká, že potravina pokud je vyhozena, se stává potravinovým odpadem. Dále v, v literatuře odborné má se setkáváte s, pod, zna, s termínem, jako je potravinová ztráta, což je vlastně množství jídla vyprodukovaného pro lidskou spotřebu, která se včas z různých důvodů z toho potravinového řetězce ztratí. A pod skupinou ztrát je potravinový odpad. Představuje jídlo, které je vhodné ke konzumaci, ale v důsledku lidského jednání, či špatného jednání nebo nečinnosti, se vyřadí. A potravinové odpady ještě navíc že jsme rozlišovali na vyhnutelné a nevyhnutelné. Vyhnutelné jsou ty, které se v době vyřazení stále jsou ještě vhodné ke konzumaci a ty nevyhnutelné to jsou vlastně v naší kultuře nepoživatelné potraviny, tedy slupky, skořápky a kosti a tak dále. Když jsme si tohleto všechno takhle sesumírovali, tak jsme vytvořili v rámci té metodiky tedy základní indikátory, které tady vidíte. Jak vidíte, dodržovali jsme ty rozdělení těch jednotlivých fázích potravinového řetězce, doba, zpracování, jak jsem ji říkala, a k těm jsme přiřadili ty dotlivé sekce. Ty jsou také dané to metodikou Evropské unie, takže zase žádná alternace. A Vlastně jsme si museli udělat takzvaný doplňkový indikátor, který je tady vázaný na komunální odpad a zohledňuje nám výskyt těch vyhnutelných potravinových odpadech v komunální odpadech. A jejich výpočet vlastně nám pomohl ty pomocné indikátory, které vidíte níže. To znamená vyhnutelné potravinové odpady obsažené ve sněsném komunálním odpadu, v biologického odpadu, z odpadu z tržišť, a pak navíc ještě jeden uh, indikátor, který přímo se nazývá, stejně jako máme katalogové číslo pro odpady, to znamená jedlé, oleje a tuky. Tyto odpady jsme teda takhle nechali vygenerovat. Uh, no, snad něco vidíte. Uh, jak vidíte, je to vlastně je pro jednotlivé fáze, máme teda pro proboběropí, zpracování a tady máme ty komunální uh, pro typ koncové tři fáze. Když nám kolegové scény tyto produkce těchto katalogových čísel vyjeli nebo připravili, tak jsme zjistili, že ty katalogová čísla, hlavně u té prvovýroby, no v těch prvotních fázích jsou dost taková pro nás nečitelná, nebo nedokázali jsme pořádně si představit, co pod tím kotaglový, či se můžeme uh, říci, co to je, tak jsme uh, jako doplňkové informace požádali za každý katalogové číslo a každou tu uh, sekci NACE, ty největší producenty, aby nám doplnili nějaké informace, a to jsme opět udělali formou dotazníku. Po zpracování jak těch dat o sohu, tak i těch dotazníků jsme zjistili, že dochází určité chybovosti a producenti nám některé odpady zařazují sice do, do, do fáze dvojky, ale spíše by nám měly spadat do prvovýroby. Proto jsme na rozdíl od, od té metodiky Evropské unie, kde jsou pouze ty první dvě katalogová čísla, jsme doplnili další čtyři. Plánem je, že pokud nebo. Tak, jak se budou naše producenti edukovat, postupně tato čísla navíc se budou vypouštět a v rámci novelizace a verifikace těch dat, té metodiky se postupně vyselektují, aby byly potom na konci v souladu s tou, s tou metodikou té Evropské unie. No a takže vlastně, jak jsem říkala, ty jednotlivé indikátory vlastně vypočteme tak, že se sečteme ty produkce pro jednotlivými čísly. A navíc při hlášení jsme zjistili, že Evropská unie požaduje, aby ta čísla nebo množství byla hlášena v čerstvém stavu. Jak všichni víte, tak odpady se nějakým způsobem někde skladují a pak se vyváží. Ten vývoz je v různých frekvencích, nicméně každou většinou ten odpad někde bohužel čeká a předpokládá se, že dochází k k uh, ztrátě vlhkosti. Uh, protože uh, jsme se snažili někde získat takové ty informace, tak uh, a bohužel uh, třeba ty producenti to absolutně nesledují, tak jsme se zaměřili pouze na tu poslední a vlastně největší skupinu těch produkovaných odpadů, a to jsou ty, do, pro, ty odpady z domácností. A u nich jsme se pokusili udělat test na ztrátu vlhkosti. Uh, my jsme vlastně našli pouze jednu studii od Slovenského ministerstva životního prostředí, která nám řekla, že takový pokus dělali, sledovali a ta ztráta tam byla, pokud se nepletu, takových 20%, což teda nás udivilo. No nicméně se podle našich zkušeností z analýz těchto typů odpadů udělali toto směs. Jak vidíte, dali jsme je do dvou nádob. Jedna byla s perforovanými stěnami bočními a jedna bez perforace. Stejně jako, stejně jako kontejnery na schromažďování potravných odpadů, jsme to zakryli poklopem. A po dobu 14 dnů jsme sledovali vývoj. Podotýkám, že to tady vidíte, bylo schválně pod stromy, aby to nebylo na přímém slunci a vlastně jakoby venku. Nebylo to uvnitř v prostoru. Ty pokusy probíhaly v dubnu a červnu, a to z důvodu toho, aby jsme sledovali rozdílné teploty. A tady vám ukážu výsledky. vidíte, ten levý graf je pro dubnovou pokus a ten pravý graf je pro červnový pokus. Pod tím vidíte výsledek, co zůstalo v těch kontejnerech z té směsi v tom dubnu byla průměrná teplota 9 stupňů, v tom červnu to byla 20 stupňů a e, vlastně ta teplota vlhkosti, to jsme taky mě, teda vlhkost vzduchu byla vlastně, dala by se říct, schodná. A e, v tom černovém e, Vlastně více pracovali, jak vidíte, broučci a slimáci šneci a tak dále. Takže tam by se dalo říct, že ten ubytek té vlhkosti materiálu byl nižší, vyšší. Nicméně v dubnových výsledcích jsme měli 7,5 úbytku hmotnosti nebo vlhkosti a v tom černovém to bylo 8,5. Souběžně s námi tak obdobný pokus prováděl náš kolega z Ústavu chemických procesů, doktor Sobek, a došel k obdobným. Výsledků. Takže jsme se nakonec s garantkou i z Ministerstva životního prostředí dohodli, že tím koeficientem dáme 9 a je tedy zapracován do této metodiky. Nicméně pokračujeme ve výzkumech a tyto koeficienty, jak pro vlhkost, tak i pro obsah vyhnutelných potravinových odpadů, dále probíhá průzkumech a chceme tyto data verifikovat. O těchto obsazích, těch vyhnutelných potravných odpadů, v tom komunálním odpadu, bylo to zložitelným a tak dále, bude uh, určitě zábavněji uh, mluvit můj kolega doktor Rokořínek na dnešním workshopu, který běží od dvou hodin a na který vás tímto srdečně zvu. Takže... Uh, to je pro mě všechno. Víte, na co je naše metodika, na měření vlastně potravinových ztrát, aby měla ministerstvo životního prostředí podkladová data, která má hlásit na Evropskou unii. Děkuji za pozornost.